すぐに行くかも、ね、こんな Hele, když tak se na to takhle, jo? A ty to hlavě jde, pojď. Ano, Jsi svoji hru dál. Krovo. Pojď, Míšo. A pojď, ber ho. Míšo, ber mu, tak. A pojď, máš jí tam. Postav se tam, říká. Máš jí tam, tu Kimuru, pojď. Zámej, Míšo, pojď. Zámej, musí být. Už to tam bude. Vychále, zámej, musí být, zámej. Bez zámku se do čeho nepouště, jasný? Musí být zámej. Dobře, hezky. Míša, Verdungard, a pracuj z toho. On se vysiluje. Míšo, pracuj. Už to bude, pojď. A gard, Míšo. Sípuj. 10 vteřin, asi 10 vteřin máme. Dávej, Míšo, dávej, hejbej se. 10 vteřin ještě, 10. Postav se, odrbi se od něho pryč. A pracuj, pojď, nemáš čas, pracuj, dělej. 10 vteřin. Matadeo! Matadeo, už to tam máš! Nemáš čas, Míšo! Matadeo! Posledních 10 vteřin máš! Protínej ho!